Letecká rally. Klasika leteckého sportu, která si v ničem nezadá s rally automobilovou. Dvoučlenná úzce spolupracující posádka, několik etap a atraktivní přesné přistání na závěr. Přesto pro širší veřejnost sport poměrně neznámý. 21. mistrovství světa hostilo v srpnu 2018 slovenské letiště Slavnica u Dubnice nad Váhom. A protože mezi 49 posádkami z 15 zemí byla i pětice českých, zajeli jsme se na západ Slovenska podívat. V čem konkrétně se tedy při letecké rally soutěží? Začínáme tým briefingom, kde dostanú základné informácie na bezpečné vykonanie toho letu, ako je dráha používaní, informácie o počasí, o dĺžke toho letu a potom si idú pripraviť svoje lietadla, odrolujú na miesto, kde sa im skontroluje jednak lietadlo na nepovolené pomocky a vybavenie, samotné posádky a potom sa im odozdá obálka, ktoré majú zadanie letu a tedy začína práca pre navigátora, druhého člena tejto posádky, ktorý musí pred zletom pripraviť pilotovi mapu. Okay, thank you. Check your envelope, please. Je to primárne navigační let, ktorý trvá tady průměrně hodinu a půl. A princip je toho udržet se na trati, hledat na zemi fotografie, znaky. Výhodou tady je, že je toho měření času je trošku míň, že se měří vlastně jenom na otočných bodech, samozřejmě na start pointu a finish pointu taky. Takže se vlastně na tom rameni dá hlavně hledat objekty a pak těsně před tím otočákem si naladit čas a padnout tam přesně včas. Ta tolerance je 2 vteřiny a máme tady pilota Petra Jonáši, který prostě říká, no, když vím, jaký čas tam mám být, tak tam jsem byl. Takže už dvakrát dovezl za časy nulu, což je skvělý. Následuje bodované pristátie, pristáva sa do pristávacieho pásmu, kde máme nemecký merací systém, ktorý vyhodnocuje presnosť pristátia. Ideálne je, aby súťažiaci pristáli na 2-metrovú čiaru, ktorá je za nulu. Každé pole, ktoré je pred a za touto nulovou čiarou, je patrične ohodnotené bodovými penaltami. Penalizácie je najlepšie, keď sa pristane na nulu. Tá je tá nulová čiara, ktorá je 2 metre široká a vtedy je nula. Keď je pred touto čiarou, sú väčšie trestné body, ako keď sa pristáva do jednotlivých boxov za túto čiaru. Pravidla sú nám tedy jasná. Kto nastřádá během několika etap nejméně trestných bodů, je vítěz. Nejzkušenějšími českými posádkami byli v Dubnici Jiří Jakeš s Jiřím Kadlecem a Martin Cabejšek s Michaelou Peškovou. Jo, mě je 660 a mě vyhrabali z kopřiv, protože mladí nejsou nebo mají jiný zájmy. Já jsem byl mistr světa v roce 2000 a to je 18 let předtím. Já už nedohlídnu na zem. Ty další 3 posádky jsou všechny posádky, které dřív prošly ultralehkým lítáním. Takže Petr Jonáš s Markem Velátem lítají z OK IKC. Juraj Čekan s Kájou Mindlem lítají OK JHM a já s Tereskou lítáme MDK s Cessna 152 všecko. Tak ambice český tým má tradičně vždycky takový, že nějaký medaile je potřeba přivést, takže minimálně v týmech si myslím, že to zacinká. V individuálních tam samozřejmě máme taky své želízka v ohni, ale pravdou je, že Poláci jsou hodně silní a Francouzi jsou taky dobří, takže uvidíme, jak to dopadne. No. A čeští piloti zahájili mistrovství bezvadně. V první etapě skončili Petr Jonáš a Marek Velat na druhém a Jirkové Jakeš a Kadlec na 3. místě. Lepší byl jen polský pár Marcin a Joana Skalik. V první desítce byly i Ivo Lengál a Tereza Drgová. Jak vůbec vyhovovala slovenská krajina účastníků mistrovství? Téměř stejně jako v Čechách, je trošku víc samozřejmě kopcovatá, hornatá, ale jinak je to stejné téměř. Very nice. Very challenging and very exciting. Na Slovensku se pretiká velice dobře. Trošku si s náma hraje počasí, trošku fouká, jednou zprava, jednou zleva, ale jinak krajina nádherná, mapy dobrý, co si člověk víc může přát. I think the maps are totally different to ours.
In the valleys, and although the maps are accurate, in the valleys we don't have color contours like in South Africa. Yeah, green is forest. Contours are smaller lines, power lines, small pink lines. In South Africa, totally different. No, je tu mnohem víc kopců a no, nejtěžší a legendární je Myjava, kde je prostě rozeseto spoustu vesniček a domečků a prostě je to navigačně velmi složité. Ve druhé etapě se podařilo udržet pozice pouze českým mladíkům Petru Jonášovi a Marku Vlátovi. Na trati neinkasovali žádný trestný bod, 60 za přistání ale znamenala 10. příčku a pokles na průběžné 3. místo. Titul byl ale stále ve hře. My jsme bohužel měli hodně smůlu na přistání. My máme teďka 146 bodů, z toho 140 máme za přistání. Za to samozřejmě můžu já. Musíme to dneska ještě napravit a dohnat, no, protože pořád ztrácíme několik desítek bodů na vedoucího. Výborně zalétali i Ivo Lengál s Terezou Drgovou. Druhým 9. místem se posunuli na průběžnou 7. pozici. Naděje drželi i Jakeš a Kadlec, kteří byli po 13. výkonu dne průběžně 5. Léto roku 2018 vstoupí do dějin jako jedno z nejsušších a také nejtropičtějších za několik posledních desítek let. Jak se s horkem vypořádali soutěžící a také jejich stroje? Stroj to zvládá v pohodě, to počasí, práci naší to komplikuje poměrně výrazně, protože samozřejmě s tím potřeba počítat při letu, při dodržování času, zároveň ta termika s letadlem cvičí, takže je to rozhodně těžší než lítání v bezvětří. Na druhou stranu je tam potom možnost něco dohnat, protože ty bodové rozdíly bývají větší, pokud to počasí je náročnější. Pokud je hezky a bezvětří, tak většina posádek to zaletí prostě velice podobně. The weather's been fantastic. The scenery, the country's beautiful. Yo, you gotta wear this, otherwise all the sweat goes on here, and then you don't know where you're going. It's okay. We weapons. Air condition. Yeah. And we have cabin heater. Yeah, we're cabin heater, so that's fine. Yeah. To fly the conditions, not the prediction. That's what we do. Ty letadla na to jsou zvyklí, ty problémy nemají, samozřejmě máme problémy my, je to termické, takže se těžko hlídají časy. Závod pokračoval 3. etapou. Posádky se sice na trať vydali, ale nakonec byla etapa zrušena a výsledky se do celkového hodnocení nezapočítávaly. Včera to teda byl velký boj a ještě do toho foukalo takovým způsobem, že ten vítr se točil po celé té trati a nakonec to celý skončilo tím, že tu etapu zrušili. A hlavním důvodem byl ten vítr, že byl mimo limity už. No. V čem vlastně tkví kouzlo letecké rally? Je to soutěž, kde rozhodují kvality ty posádky a ne kvality stroje. U ultralehkých soutěží se bavíme o tom, kdo dřív zabrzdí. To nezáleží tak na pilotovi. To záleží na tom, jaký má to letadlo brzdy, nebo jak dlouho bude v termice. Zase záleží na tom, kdo má lepší kluzák a ne letadlo. Pak zase no, je to takový, záleží tam i na ty, hodně záleží na technice a ne na těch posádkách. Právě tyhle soutěže jsou daleko víc o ty kooperaci těch posádek. Pilot může být v takových soutěžích sebelepší, ale pokud ten navigátor ty soutěže, ten závod špatně nakreslí, tak vlastně pilot nemá co zaletět. Vše tedy měla rozhodnout poslední 4. etapa. Petr Jonáš s Markem Vilátem před ní ztráceli na průběžně vedoucí polskou posádku Marcin a Joana Skalik 32 body. Na druhé místo pak pouhé 3 body. Šanci na titul ale mělo ještě minimálně 6 dalších posádek. Většina týmů si ale velké nervy nepřipouštěla. Ahoj, mami, my dnes poletíme na letadle. A jak to tedy dopadlo? Poslední etapa 21. mistrovství světa v letecké rally byla velice dramatická a celkovým pořadím zásadně zamíchala. Bohužel i v neprospěch některých českých posádek. Až 30. místo s 373 trestnými body znamenalo pro posádku Jiří Jakeš a Jiří Kadlec pád až na celkové 16. místo. Ani Ivoši Lengálovi s Terezou Drgovou se trať nevydařila. 280 bodů a sestup na konečné 13. místo.
Martin Cabejšek a Michaela Pešková už měli v Dubnici také lepší dny. 27. místo dne znamenalo 24. konečnou příčku. Naopak nejlepší výkon z celého mistrovství si zaletěla posádka Juraj Čekán a Karel Mindl. 8. místo ve 4. etapě a konečná 28. příčka. Největší adepti na vítězství, průběžně vedoucí polská posádka Marcin a Joana Skalíkovi, přišli o titul posledním přistáním v soutěži. 160 trestných bodů a nakonec až celkové 6. místo. Podobně skončili i jejich týmoví kolegové Skretovič a Lechovský, 192 trestných bodů a až 8. místo v celkovém pořadí. Ačkoliv to v této chvíli nemohli vědět, byla tu příležitost pro pronásledovatele na dalších příčkách. Michal a Marcin Věčorkovi z Polska byli průběžně čtvrtí. Pouhých 35 trestných bodů pro ně znamenalo třetí místo v závěrečné etapě a také světový bronz. Etapu vyhráli s 18 body a přistáním přesně na nulu Křištof a Kamil Věčorek, také z Polska. O titulu mistrů světa v té chvíli rozhodovalo, jak se s posledním přistáním vypořádá Petr Jonáš. Do té doby se s přesností potýkal, z čehož rezultovalo 80 a 60 trestných bodů v prvních dvou etapách. Společně s navigátorem Markem Velátem si strati přiváželi 12 trestných bodů, což znamenalo, že pro zisk titulu potřebují přistát s maximální penalizací 20 bodů. A vyšlo to! Petr Jonáš prokázal nervy ze železa a předvedl své nejlepší přistání na šampionátu za pouhých 10 trestných bodů. Přistání, které pro dvojici Petr Jonáš a Marek Velát znamenalo titul mistrů světa v letecké rally. O co pikantnější je tento titul pro českou dvojici, uvážíme-li, že v letecké rally patří do takzvané low time crew kategorie, tedy mezi posádky s náletem méně než 500 letových hodin v kategorii General Aviation. No a byl v podstatě teďko na vyhlášení překvapený, jak často tam jdeme, takže pro mě je to velký překvapení. No tak my spolu lítáme první rok, ale oba máme nějaké zkušenosti, už Marek lítá jako pilot na ultralightech, takže jsme trénovali celou letošní sezónu na přípravných soutěžích v Čechách a byli jsme i tady na společném mistrovství České a Slovenské republiky před 3 týdny. A vlastně všechny ty přípravné soutěže jsme vyhráli, takže jsme doufali, že ta souhra tam je, nebo to jsme věděli a doufali jsme, že to klapne i na tom svěťáku. V této kategorii leteckých juniorů obstála nakonec i 4. místem posádka Juraj Čekan a Karel Mindl. Já jsem se těch soutěží zúčastňoval kdysi jako navigátor a u konkurence vidím v podstatě stále ty samé tváře. U českého týmu se to omazuje a myslím si, že má český tým dobře našlapnuto k tomu, aby staří dobří flígři měli za sebe adekvátní náhradu k tomu, aby reprezentovali na úrovni. Slova Juraje Čekana dvakrát podtrhuje i týmový bronz České republiky. Zvítězilo Polsko, druhá byla Francie. 4. místo obsadilo pořadatelské Slovensko.
teď si ten úspěch zkusíme co nejvíc užít v krátké době dneska večer a zítra ráno hnedka pokračujeme do Maďarska na mistrovství světa v ultralehkým lítání. Vypadá to na špatnou předpověď počasí, takže hnedka zítra zase to bude veselý. Na navazujícím mistrovství světa v ultralehkém létání získali Petr Jonáš s Lucí Krameriusovou stříbro, Marek Velát s Tomášem Králem bronz a Juraj Čekan s Ilonou Rázovou skončili pátí.